Pozdější kriminalisté začátkem prosince zahájili trestní stíhání 26-letého muže, kterého obvinili z několika trestných činů. Případem se policisté intenzivně zabývali, prověřovali získané poznatky, aktivně pátrali po vozidle a řidiči. Prověřováním případu dále zjistili, že měl řidič řídit vozidlo i přesto, že má rozhodnutím příslušného správního orgánu a i soudním rozhodnutím uložen platný zákaz činnosti spočívající v zákazu řízení všech motorových vozidel. Na pořízeném videu je hned z prvního pohledu jasné, jak razantní a jak dynamické zranění ten muž utrpěl. V každém ohledu z laického nebo z odborného pohledu chování řidiče na místě je absolutně nepřijatelné. Je evidentní, že nevolá na žádnou tísňovou linku, ani nikoho nežádá o pomoc, aby na tísňovou linku zavolal. Rovnou a sám se snaží s nemocným a zraněním manipulovat velmi nevhodným způsobem. Není sice patrné, jestli se ubezpečuje, jestli ten člověk dýchá či nikoliv, ale jeho chování bych opravdu hodnotila jako trestuhodné. Zranění, které tam muž utrpěl, byly nakonec velmi vážná. S poruchou vědomí byl transportován na fakultní nemocnici Emergency Lochov. Neodbornou manipulací mohl muž zraněnému velmi, velmi přitížit, vzhledem k tomu, že vůbec netušil, jaká zranění utrpěla jeho páteř a hlava.